Těžký, hoši, to bude těžký. Tak samozřejmě, že to bude těžký. Tak jaký máme tip? Za mě jako postupně nemá, no, bohužel. Nebo možná bohodík, že jako ty lidi říkají, že co typnou taky naopak, takže možná bohodík. Za mě Dynamo má lepší tým, jakože bude to o něm. Jak oni se po těch všech jako změnách a veletočích jako srovnají. Jako Dynamo není nějakým jako v topu, že by se jako měl bát nebo děsit vlastně, co přijede za frajery. Ten tým nemá dobrý výsledky. Ty ideální jsou vlastně situace pro Spartu toho využít. No, otázka je, v jakém shapeu je teď Sparta, no, po těch dvou zápasech. Že když jako tam nalehnou, nedostanou nějaký příděl, tak v té Praze to bude asi o Spartě, protože jim nepřijedou fanoušci. Oni přijedou, oni asi nepřijedou na fotbále kouknout. No. Do Prahy asi přijedou, ale na stadion se nedostanou. Podle mě, když tam Sparta neprohraje, když udělá jako remízu, tak si myslím, tak budu věřit Spartě, půjdu proti Vacínovi a řeknu, že Sparta postoupí. Zajímavé je, že lidi na typ sportu věří zatím Dynamu doma. 67% lidí sází kurz 2,24 na Dynamo, na Spartu jenom 18% lidí a Sparta má kurz 3,40.